a nejdou. Čemu se, co je, co? Co myslíte? Jakože zaspíváte nám, prosím? Já se neptal. To je ono? Jste slyšeli zpívat prezidenta někdy? Ne. Tak já přejdu teda na slajdou, je tam děkuju specifický za dotaz. Tomáši, zaspíváte nám, prosím? Já neumím. To je všecko lež. Všecko, i tohle to je playback. I to, co teď říkám. Ale já tady jak osel pořád za něco zakopávám a podívejte, co to tady, co? Co? To je náhoda! To je kampaň! Já nevím, jak to... Prostě... A co tím chcete říct? No, vidíte, že to není jako domluvený, je to dotaz z publika, naprosto anonymní a taky teda... Ta tady byla. My se vyznáváme tím, že si rádi zaspíváme na přednáškách někdy, takže asi to je ten důvod, takže... Pokud... Čekejte, tak on to bude držet, manažer, ne? Máme vy budete tady... držet? Dobře. Tak ono předu, nebo tak... Můžete držet tady. Můžete držet. Drž. No. Tak pojďte držet tady před katedru. Bo jak se tomu říká, tomuhle? To je stůl. Jo. Hej, opravdu ta akademická půda, to je hned... Ale já tam mám ty porty narvaný všude. No asi. Tak máme tady nějakou přání na písničku, nebo to necháme na Tomášovi? To já mám normálně noční můru. Že si představím, jak třeba z těch 30 let budem s Jirkou mít taky ty vychlastaný červený nosy, ty bříška. Jeden! Jak dáda, že jo, chudáci prostě. My doláme ptákům křídla, kdo křiví lámům ptáky, kdo je tu pán a kdo vidlak, kdo tu kan jaký. Proč máme zbytky jídla a hladovících mraky a nebetyčná sídla a houmlesáky? Na co ještě čeká moře bět, ať nezdráhá se déle vyhovět, ať už nás spolkne děs rých světa krás nočních můr. Na co ještě čeká moře bět, ať nezdráhá se déle vyhovět, ať už nás spolkne děs rých světa krás nočních můr. Proč stále věřím tomu, co mi kdo o čem řekne, tak piju radši tomu, bo reklamy má pěkné. Co je můj názor vlastní a co mám převzaté, velí mi láska k vlasti, s kým smím jít na laté. Na co ještě čeká moře bět, ať nezdráhá se déle vyhovět, ať už nás spolkne děs rých světa krás nočních můr. Na co ještě čeká moře bět, ať nezdráhá se déle vyhovět, ať už nás spolkne děs rých světa krás nočních můr. Moc vám to jde. Vám taky.